Dámy a pánové, naším dalším hostem je Simona Babčáková. Simona Babčáková, známá česká herečka, hrající v mnoha divadlech, specializující se na všechny možné druhy herectví, včetně improvizací, že jo? To v Česku za stolik lidí nedělá. A holek vůbec? A holek vůbec ne, nebo není jich moc. Málo. Že jo? S Ester Kočičkou to děláte, ještě s nějakýma kolegyněma? Ještě s Janou Machalíkovou a ještě to dělá Marcela Máchová, o kterých já vím teda. Máte nějaký nový tetování? Ano, mně se to vybujelo. Mě vybujelo tetování. Jako samovolně? Samovolně. Jo. No. Pardon, můžu se zeptat, co je to za výjev? Je to fraktál. Je to fraktál. Ano. Takže nevím nic. Ano. Ale stačí, když si to vygooglíte a budu objeví vědět, se vám tam tisíce odkazů. Jo. No, prosím vás, a vy teď hrajete v Ohnivém kuřeti tady, že jo, na televizi. Ano, ano. Jak vám to vyhovuje? Na co všechno se ptáte v téhle oblasti? Na cokoliv mě napadne. Dobře. No ne, jak vám to vyhovuje, tak ta figura, myslím, že jo, tak u herce vždycky je důležitý, co hraje on, ne? Mě vlastně celkem zatím mile překvapilo, že mě lidi na ulici zatím neoslovují jménem postavy, neříkají mi Renátko a neříkají mi, jak se mám nebo nemám chovat, jo. Tak ano, to je prostě to je potěšení, to je pozitivní. Já tam hraju úplně čistou megeru. Já vlastně na té paní neshledávám, kromě toho, že jí to sluší, vůbec nic dobrého. A překvapivě ty reakce těch diváků jsou takový, že mi říkají, že mě milují. Jo. Takže já jsem se bála, že si budou inteligentní čeští diváci mě zaměňovat s tou postavou. Slučovat s tou. A budou mě nějak jako dehonestovat. A naopak prostě mě jako no, mají rádi. Ale to je váš úspěch. To je, děkuji, můj úspěch. To je váš no. úspěch. To je takový majstrštík. Já jsem se koukal, to mě ohromně zaujalo, vy jste tak aktivní, že jsem se díval, který všechny organizace vy podporujete. Ano. A toho je opravdu hodně. Může to trošku projít? No pojďme, no, tak pojďme. To propaguju ráda. Amnesty International, to chápu. To je jasný. To není o čem mluvit. To je spravedlnost, že jo. Big Brother Awards. To jsem moderovala kdysi před lety, daleko dávno. Bio Oko, to chápu. No tak jistě. To tak je výborný. Tam já jsem... Člověk v tísni. No tak jistě. Festival krátkých filmů, no tak no, jistě. No tak jistě, to je kultura. Greenpeace. No tak jistě. To nevím, jestli tak jistě, oni jsou někdy takový jako asertivní příliš, nebo... Hele, jako ano, určitě některé prostředky, dejme tomu, jsou radikální. No. Ale já u těchto organizací, jako je Greenpeace a Hnutí Duha, to mám je hned podporu, zatím. Ano, tak já jsem to vzala jako ty, ekologický balíček. Podporuju, protože si myslím, že kdyby neexistovaly, tak by se to projevilo dost radikálně. A jsem dost ráda, že tyhle organizace existují. A proto je podporuju, protože ne, já nemám já čas starat se úplně o všechno. No, ale pak jsem koukala, že jste se zastávala na svém Facebooku ohromně té kliniky. Ano. To byste měla říct proč, protože pro spoustu ano. lidí... Je to jako obsazení nějakého baráku nějakýma lumpama, který to tam vybydlej a nechtějí vypadnout. Ano. Tak já si kliniky zastávám proto, protože to obsazení budovy, která velice dlouho chátrala a náš stát se o ní nezajímal a nestaral. A obsadili to lidi, kteří tam budují komunitně sociální centrum a dělají tam aktivity, které jsou zajímavé a prospěšné pro ty obyvatele. Ano. A dělají tam aktivity, já nevím, učení se cizím jazykům zadarmo, na ty klinice, učení se řemesel, různý workshopy, přednášky, a vy jste tam byla dětský někdy? Centrum. Já jsem tam byla, my jsme pro ně i hráli s mojí improvizační skupinou, no a jsme pro ně hráli. No ale hlavně jeden z těch zakladatelů je náš kulisák divadle, takže já mám informace rovnou od něj a s ním jsme si teď povídali a on říkal, tak jsme se všichni sešli a zjistili jsme, že jsme úplně všichni zaměstnaní, úplně všichni platíme daně a to včetně těch, kteří
studují. Takže realita je taková, že to nejsou alkoholici a narkomani, ale vesměs vysokoškoláci, kteří prostě chtějí nějak jako žít tak trošku jinak. A... Ten dojem z těch médií je, že to tam vybydluje nějaká parta jako no tak squat, jako jakých médií, jaký dojem, že jo? No. Tak ty média to no, řídí nějakým způsobem, že jo, krmí nás nějakýma předsudkama, strachama a ta realita jiná. Prostě ať se tam každý jde podívat. No tak já jsem koukal, pro mě ta atmosféra tam jednoznačně příjemná a mně se tam líbilo a já prostě bych byla ráda, kdyby jsme... ty prostory, které jsou tady volné, nějak jako zužitkovaly víc pro lidi, než pro chátrání třeba. A porozumění proto máte i v rodině, děti to chápou, tu ekologickou iniciativu, no, tak, někdy oni se bouřejí proti tomu, ty ne, děti. Ne, tak oni jsou v tom vychovávání, jo. Takže to tak berou a i ve školách se o tom takhle baví a já doufám, že jsem jim inspirujícím příkladem, takže... A potraviny jako stravování a tak? Má to dopad, ten váš ekologický pohled? No, jako, tak i tak zdravě rozumnej spíš. Tak, no biopotraviny? Snažím se to kombinovat tak, aby mi z toho úplně nehráblo. No. Protože kdybych všechny ty informace brala úplně vážně, tak by to znamenalo, že bych musela do 2 do rána si vyrábět nějaký vlastní potraviny za nějaký úplně strašný peníze. Nebo aspoň v mé představě. Takže se tak snažím, jako vlastně jsem z toho dost vyčerpaná. No, ne, jsem strašně vyčerpaná z toho se v tom zorientovat, co teda vlastně jako je v pořádku jíst, co není, abych u toho pořád celkem minimalizovala ten čas těch příprav. Když jdete koupit potraviny, tak kupujete biopotraviny? Pokud to jde, tak kupuju biopotraviny. Tak vy nejezdíte takhle, autem, hele, když nemusíte. Hele, masný pokud to výrobky, jde, tak... jo, jako, no. Tak to kupuju jenom bio. Jo. Masný. Jo, to je jako šunka, a věříte kruta, tomu, že jsou bio? A věřím tomu, že jsou bio, protože něčemu věřit musíme. Nechápu. Jo. Ale může být bio a bio. Může být bio a bio, ale dobře, takže... jako nemám kapacitu to kontrolovat, ano, až do úplně takže původního. Takže si koupíte bio potraviny, pokud je o maso. No a ty normálně připravím a pak to sníme. A jak to... takhle zajímavě my žijeme. Ale... v rámci té ekologie taky máte to, že teda biopotraviny, ale i tu stravu, jestli máte jako v rodině ve zvyku jíst zdravě teda. Snažíme se o to, jo. Ale nejsem úplně taková 100% ekobiomatka. Nemám na to ani kapacity. Ne? Ne. No tak Greenpeace duha, hele, zelený no, no, a pak no, najednou... No. No uchvít, co? Co, o masku si dáte s řízkem někde, nebo co? No, jako krutí řízeček, to krutí, prostě, to, by nevadilo. To si jako dáme. A klobásu dáte si třeba? Ne. Proč ne? Nechutná mi to, vůbec mě to nezajímá. Ne? Ne. Taková dobrota je to, mě co? Většina, mě většina masa vlastně to. Nezajímá, takže já tam v nějaké oběti nejsem, no. Pozor, oni někdy tyhle ty ekologové mají to, že nejedí maso kvůli těm zvířatům, že? Tak to je můj důvod, proč já nejím maso, no. Jo. No, no, no. Mně to prostě přijde takový jako arrogantní, přijít jako jeden živočišný druh k druhýmu a namrskat tam ty jatka, jako pro mě to je... No a vůči kytičkám vám to nepřijde krutý? Ne, kytičky by kytička po sezóně stejně... Kytička si chvete na jenom fík ho kocou. Ano, protože kytička by po sezóně stejně chcípla. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Jako chcípla, chcípla, uschla, uschla. No, musela, nemusela, kdybyste se o ní starala, odnesla si domů v pětináči. Když rok další, a tam jí udělala takový klimatičko a se jí pak vrátila na pole, tak ona by vykvetla. A vy přijete a fík ho. Ne. A ještě a zrníčka taky, z toho vymlátíte. A kytička u toho nemá takový očíčka. A víte, jaký je, když z toho taháte ty zrníčka? Ona, Ne, ona dělá, ne. Já náhodou díky těm improvizacím už jsem jako vlezla do mnoha tvorů, včetně ovoce a zeleniny a ona dělá sně, ano, ano, chci k tobě do bříška. To děláte nějakou chemickou mrkev teďko. To dělám právě tu ekologickou, ne, biologickou. Trháte jako. Lístky, tak ne, jim to dělá dobře, prostě oni to chtějí. A co myslíte, dobytek taky? Už to se mnou skončí. Ten má to samý, tajle mě sekni. Ne, to je... Pozří mě, chci do tebe. No vidíte, to je... prase úplně, vem si mě. To je... Mám i kromě toho
tedy, že to je ve stopařově průvodce, že jo, tak mám i historku, že se mě právě stala slepice z kostýmu, který jsem si sama vydražila na dražbě Hnutí Duha. Slepici? Kostým slepice jsem si vydražila. Myslím, že se draží slepice. A tak jsem si ho vzala na improvizaci a byla to slepice, která byla osvobozená z klecového chovu. A ona byla úplně vyřízená z té svobody. Ona byla úplně zmatená. Prostě pro ní to byl úplně chaos. Takže, ty nejím. Takže to jsem já jako... Já jim ty veselý, rozlítaný. No. Co letí a no. Pojď na pekár. A letíme spolu do mě. Ale víte, že slepice je pták, který ho nejvíc na světě vůbec. No. A? No ne, tak jako... Mně to nevadí, nebo k čemu? No ne, že jako není třeba jako zase... Ne, zajímavost, že není třeba zase se tak jako upejpat. No. Ničeho není jak slepit. Dobře. A zase jako žádný myslivny to nejsou, že? Ne, ani nejsou moc sympatické. No a teďko se podívejte, když kamkoliv přijedete divoký prasata. Rejou všude kolem vesnic, je jich hodně. No. Vysoký zvěře. Je jí hodně? No, však nás je taky hodně. No co, tak s nima budeme chodit na procházky po městě, nebo co? Nebo kdo to vystřílí? Tak... Pojďme, jeleni, jako... No. Budeme na kliniku, komunitní centrum. No, jasně, pojďme trošku uhnout taky a dát víc prostoru i jiným živočišným druhům. Kdo uhne, my? No my? Jo, čili my se stáhneme do lesů, nebo co? A večer budu ke vsi na brambory a tam prase bude chodit po dvoře a říká... Ale. Tady chodí Kraus někde. A to by bylo náhodou dobrodružný, že bychom si jako natočili budík a šli bychom společně potkávali, bychom ty sousedy, jak se krademe. Jednou, dvakrát určitě. Ale jako každodenní asi, ale jako každodenní, ještě chodit ráno do práce, ještě svítěj baráky. No, musím ještě počkat, že abych spala. A tamhle ty prasata, ty chodějí pozdě spát. No, tak jako, to těch nevím, to jestli by bylo... ráno po cestě do práce, no, to ještě budou spát. To budou ještě spát. Ne, ale tak ono někdy je tam vždycky určitá hranice, kdy si říkám, že pak už to má takovou nesmyslnou určitě, míru. Určitě, chápu, naprosto, jasně. A tak když vidíte ty solární panely, jste spokojená? No tak mě by se líbilo, třeba. Na polích mě to dost jako vadí, ale mě by se líbilo, kdyby to byla součást domácností na těch střechách. Na těch, jako, kdyby tam to bylo... nevadí třeba na starých chalupách? No mě ne, prostě ne. Ta doba běží vpřed a pořád prostě jako bazírovat na něčem, ať si to každý udělá, jak je mu je libé, jestli někdo chce old school v chaloupku, tak voilà a... Vy jste ale teda opravdu si ten jazyk povýšila, že já zápasím s porozuměním. No, tak já hodně čtu. Ale ne česky, jak je vidím. No, tak dneska už prostě se s češtinou jako nevystačíte. No, já zatím jo. No. Simona Babčáková!